Transformák Karel. Ale ne. Doufám, že se nám podaří zachránit Tomovu autodílnu. A uvnitř zůstal uvězněný Tyler. Pospěš si, Franku. A teď se nám ještě pokazila pumpa. Co teď? Dobrý nápad, Franku. Tylera nám pomůže zachránit supernákladák. Podívej, Karle, ohňostroj. Je na čase vyrazit. Karle, tohle je paráda. Nejdříve se ale musíme dostat zpátky do Tomovy garáže, a to rychle. Franku, supernákladák to odsud převezme. Neboj se, Tylere, zachráníme tě. Vzhůru do toho supernákladáku. Ach ne, ty plameny už jsou skoro u Tylera. Co s tím? To je perfektní nápad. Střecha stále hoří a vypadá to, že nemáme dost vody. Co teď? Pěna? K čemu by nám byla dobrá pěna? Fíha, ty máš žebřík. Teď budeme moci dosáhnout na ty plameny pomocí tvého hasicího přístroje. Teda to je paráda. A je to pryč. My máme takovou radost, že jsi v pořádku, Tylere. Máš pravdu, a kam se poděl supernákladák? Už je na cestě domů. Díky moc, že jsi nás zase zachránil. Měj se, Tylere. A ty taky, Franku. Na viděnou zase příště, kamarádi. Transformák Karel.
Vypadá to, že naše parta něco chystá. Podívejte se na všechny ty pytle s pískem. Kluci, to přece sami nemůžete zvládnout. Vypadá to, že budete potřebovat nějakou pomoc. Mimochodem, co stavíte, kluci? Novou školu? Tak, pokud musí být škola brzy hotová, možná by se vám hodila nějaká pomoc. Skvělý nápad, Edgare. Zavoláme na pomoc supernákladák. Výborně, Karel právě viděl ohňostroj. Charlie a Edgar staví novou školu, ale nezvládnou odvést všechny cihly a stavební materiál na staveniště sami. Cool, takhle velká helikoptéra by to mohla zvládnout. Pro tuhle přeměnu ani nebudeš potřebovat žádná kola, Karla. Vypadá to, že toho vezeš vážně dost. A podívej, speciální dveře pro naložení všech těch cihel. Připravený vzlétnout. To je dobře. Charlie s Edgarem pro supernákladák připravili všechny pytle s pískem. A když už je o něm řeč, tady je. Charlie, Edgare, supernákladák potřebuje, abyste ty pytle naložili dovnitř letadla. Kluci, musíte to naložit skrze boční dveře. Teda těch pytlů ale je. Není se co divit, že jste to sami nemohli zvládnout. Edgare, supernákladák chce, abys mu ukázal cestu na staveniště, kde bude stát ta škola. Máš čas? Charlie, můžeš tam zajet a potkat se tam se supernákladákem a Edgarem. A tady jsou. Vypadá to, že supernákladák je teď připravený vyložit pytle s pískem. Charlie, Edgare.
Edgar je ti moc vděčný za pomoc supernákladňáku a Charlie by taky rád poděkoval. Tak díky a na viděnou zase příště. Supernákladňák. Ve městě aut už jsou skoro Vánoce. Ještě zbývá 5 minut a Santa začne doručovat dárečky všem lidem na světě. Suzy, co pak se děje? Vypadá to, že jsi v pořádném spěchu. Santa nestihl zabalit všechny vánoční dárky, ale vždyť už je skoro půlnoc. Jak to zvládne? A jo, jasně. Zavolá si na pomoc supernákladňák, transformáka Karla. Ten má vždycky řešení. Karle, potřebují tě ve městě aut? Suzy tě volá. Vánoční dárky ještě nejsou nachystané a Santa s tím potřebuje pomoc, než začne s doručováním. Můžeš nám pomoci? A do jakého auta se proměníš tentokrát, Karle? No jasně, do elfího nákladňáku. Už je to skoro hotové. Wow, Karle, vypadá to, že budeš obrovská Santova výpomoc. Paráda. Teď jedeme za Suzy a zachráníme Vánoce. Suzy, neboj se, supernákladňák už... Je tady. Máš pravdu, Suzy, nezbývá nám moc času. Jak to uděláme, supernákladňáku? Supernákladňák zastavil čas. Ty jsi neuvěřitelný. Pravda, Suzy, nemáme času na zbyt. Vyskočte nahoru na supernákladňák a ten už vás odveze na severní pól. A jsme tady, kamarádi. Podívejte, tyhle dárky je asi potřeba dobalit. Supernákladňáku, ty použij tu mašinu, co máš, abys zabalil všechny dárky, zatímco ti je Suzy přiveze.
Skvělá práce, kamarádi. Stihli jste to. Suzy má pravdu, supernákladňáku. Měli bychom se rychle vrátit zpátky do postelí. Jinak Santa nebude moci doručit všechny ty dárky, co jste mu zabalili. Děkujeme, že jsi zachránil Vánoce, supernákladňáku. A šťastné a veselé. Transformák Karel. Ahoj děti, dneska je parádní den na hraní. Podívej, malý Franku. Péťa je v pohybu. Teda, to byl výkop. To byl váš jediný balón. Neboj se, malý Charlie. Něco s tím uděláme. Skvělý nápad, malá Péťo. Supernákladňák už bude vědět, co s tím. Vidíš ten ohňostroj, Karle? Tak už víš, co musíme udělat. Wow, to je paráda. Super nákladňáku, ty vypadáš úplně jako vysokozdvihák. Malým autíčkům uvíznul na střeše balón. Můžeš ho dostat dolů? Supernákladňák je tady, aby vám pomohl. Balón je tamhle nahoře. Pokud tě supernákladňák dostane až nahoru, můžeš nám říct, co tam je, malý Franku. Drž se pevně. Támhle je. Skvělá práce. Ty si chceš ten balón podat sám. Tak si vlez dovnitř, Charlie. No, není to super?
Je, neboj se. Můžeš to zkusit znovu, malý Charlie. Perfektní týmová práce. Super nákladňáku, chceš si s námi zahrát taky? Wow, to byl teda výkop. Hej, kde pak si poděl super nákladňák? Mějte se děti a ať vám to jde. A s Bohem kamarádi, brzy na viděnou.